Má se mi to povede takhle tady naložit. I ta páka je tam naanimovaná. To je docela hezký výlet z toho. Chudák Wartburg. To se obávám, že bude malinko problém. Dá se tam vůbec lanem to přivázat? Jo, dá se to, počkej, tak to možná projde. Hlavně to tím lanem, počkej. Já jsem to tam ani nepoložil. Ty vole. Co to? Co to bylo? Co to bylo, jako infarkt najednou? Máme tady pokračování z Farming Simulatoru 22 z plechové kavalérie 2. Čau, já jsem Staneček 11 z Gamekeeper, se zavítám vás u nového videjka, jdeme na to. Nové Gamekeeper sazet k šiltovky a kamionácká trička. Předobědávky do 15. září a odkaz na to najdete v popisku videa. Pěkně tady ta technika, hele, tak můžeme jít na ty balíky asi, že? To bychom asi mohli. Tam toho bude hodně ještě, já se podívám, možná... Počkej, dobře. Já parknu traktor tady zatím tenhle, a tam není tak pozorný, podívám se, co tam ještě máme. Já bych mohl jít ten nakladač, ne? Ale počkej, hlavně oni se potřeba ty vlečky, ne? Tak já přijedu, no ale potřeba, počkej, ne, to by se možná mohli i tu vlečku připojit za to, ne? Teoreticky. No, tak vyřešeno. Tak já to vezmu rovnou za to, ten vlek. To by se mělo zvládnout. Na klídeček. Tak. Klidně to MRF můžeš vzít a já vezmu ještě ten druhý. Tak. Dobré. Bude to přip... Ne to... Počkej, to nejde přip... No ono je fakt, že ono by to tam asi... Ne, moc nežná nesedlo a hlavně ono je to... Počkej, já to zkusím, možná to tam sedne, ale ono hlavně záleží, že to má udělaný to, takže nějako funkční. Já se obávám, že to nepůjde asi. Jako ono... by to asi stejně moc nepasovalo, ono je to jakoby, není to úplně na tohle dělaný, co si budeme povídat, na váhu by to asi jaký možná nezvládlo, nevím. Tak nevadí, tak já s ním přijedu, tak to můžete vzít někdo traktorem, no. Já zkusím vzít 56-11 ještě. Tak. Jo, to je takže má ono to má hrozně debilně zpřevodovaný, dobrý, tak to neberu. Beru zpátky. Doufám, že tahle to má dobře nějak normálně, že nejde jenom na jedničku. Když tak tady můžeme přijet ještě těma traktorama z farmy a něco z toho vzít. Klidně i nějakýma těma jako, nevím co to byla, 80... 45 tak. 120-45. Tak, jsme konečně tady. Jeho otázkou je vlastně... Jo, vlastně vlek máme za sebou, ne, tak to bude v pohodě. Ok, to nakládání balíku si teda taky docela užijem. Nějaký balíky už tam jsou asi na tom poli, ne? Doufám. Ještě uvidíme, jestli ty balíky jako prodáme, nebo jestli je nějakým způsobem... Nebo můžeme to nějak nakombinovat. Jo, počkej, on je tam vlastně sklad na balíky. Já bych to navezl na farmu možná. Do skladu na balíky. Nebo případně část můžeme prodat a část navozit na farmu, no. Že něco, aby jsme si nechali. Jo, ale ty balíky se nám budou hodit potom prozbířat, a to je jasný. To určitě, no. Tak. Zkoumám, jestli se mi to povede takhle. Tady naložit. I ta páka je tam naanimovaná. Tak pěkně. A teoreticky se to podaří. To je docela hezký výlet z toho. Ten samý bagger mají u nás ve stavebninách, myslím. Je to možné, tak to pěkně. Tak, dáš mi práva na co? Na co, na co? Kupovat? Není potřeba nic kupovat. Na co kupovat? Máme málo peněz. Já to koupím, když bude co potřeba, a teď není se potřeba nic kupovat, ne? Tak. Kultivátor. Tak taky by se dalo, no. Tak já můžu pořídit nějaký, no. Je fakt, že jako... Dalo by se přitom už dělat na poli nějakou kultivaci nebo něco. Tak počkej, já se podívám. Hele, nebude potřeba tam orba, že ne? Dobrý. OK, ani jedno pole není potřeba orba. To bych řekl, že je docela jako záchrana, protože jinak z toho bychom se úplně zbláznili asi. Tak ono je vždycky varianta to prostě nesorat, jo. To jako samozřejmě taky jde. Jako takhle, dalo by se, co máš luxus za traktor na to? Já, jako, kdyby jsi vzal 120-45, pokud je volná, tak tam má 115 koní, s tím by to šlo docela slušně. A nebo 80-45. 120-45 máš, ok, tak pohodička. V tom případě klídeček, to byste dal úplně klidně, já to tady projdu. Máme tady docela hodně i techniky takhle jako k traktorům, no, já se podívám, co tady je. Tady dokonce i třeba tohle, počkej, tenhle 120, teda na to je potřeba 120, ale počkej, tohle má 3,5 metru, tak počkej, 3,5 metru to by šlo možná. Jo, to se brali na přípravu před tím, ok, ok, tak dáme tyhle, ty klasický kultivátory, no. Tohle by možná šlo, ne?
Nebo liskáče, to jsme tam taky dávali ještě nějaké, no. 3,5 metru, to je asi celkem jedno, ono to jako velikosti je poměrně stejný, no. Kolik to bylo tady to? 3,5 metru taky, tak už můžeme rozdít asi klasický kultivátor, ne? Akorát tohle teda potřebuje 80 koní, takže ono jako to nepůjde úplně na každý traktor. Tak, podívám se ještě na něco, OK. Tak se zatím mrkni, já to tam ještě tak potom koupím. Tak. Jsem se to nakládal docela pěkně. Já bych tenhle nakladač klidně potom dal i do té třetí série. Jakože bych do té třetí série klidně dal i nějakých pár kousků, jako... Tak nemusíme tam mít všechnu techniku z prchlý kalery, ale pár kousků z toho bych tam klidně dal, no. Že já zase třeba tenhle se nakladač je fakt super, no. Asi vem tamto, OK, vezmu. Kolik máme traktorů, co mají 80 koní? Moc ne, co? Obávám se. 1, 2, 3, 4. S tím, že teda jeden z nich je, že má náhod na zadní nápravu, ale tak jako asi by se to dalo zvládnout, ne? Snad. Doufejme. Není tam teda ani závaží, ale to je detail. To jsem malem prodal. Já vezmu prostě 4, ono to není drahý a uvidíme. Když se pak přikoupí ještě nějaký traktor. 2, 3, 4. Tak. Klidně. Je to tam. Takže když tak to, když tak si můžete, kdybyste ještě někdo chtěli tam kultivovat, tak můžete. Já tam zatím nechám tyhle 4 kultivátory a když tak potom vezmeme ještě nějaký menší. Počkej, co by teoreticky dávalo ještě smysl za kultivátor k těm dalším traktorům? Převážně k třeba těmhle 56-11. Počkej, který z těch traktorů byl ten, že měl úplně v háji tu převodovku tam? Že to nešlo vůbec používat, nebyla to ta 56-11, tahle 56-11. Já vůbec nechápu, jestli nějak rozbitá tam ta převodovka. Ale ono to prostě nejde vůbec používat, protože ono se to prostě nerozjede. Protože ono to nechce zařadit vůbec dvojku. Já bych to musel hrát s manuálem jedině, což jako jde samozřejmě, ale na klávesnici to moc prakticky není. Taky jsem koukal, že je divnej. Ale ostatní tady nejsou, tak hádám, že s těma se dá jezdit v pohodě, ne? Nebo počkej, jak byl na tom tenhle ten? To je, jo, to je, počkej, to je 61, tak to je v pohodě. To jsme tam myslím jezdili, pokud se nepletu. Jo, počkej, tam to jsou 56-45 je tady dlesta a 56-11, počkej, tohle byla 56-11. Tak já to prostě budu brát tím výkonem zhruba, ono to je stejně orientačně, takže řekněme, že 55 koní. Nějaký 3-4 podrýváky, teda podrýváky, kultivátory, by si dali klidně vzít. Což teda nevím jako úplně jak to bude s šířkou, ale to se uvidí. Tohle je docela dobrý, to 2,1 metru. Hej, tady jsou dobrý, počkej, co je tady to? Ok, to nevím, se úplně nejlepší brát, ale tohle bychom mohli. Ten má 2,1 a jako je to úplně na klídeček, no. Nebo jsou tady od Unia ještě tyhle ty. Jo, tady jich je hodně, těch, co by se zvládli. Já bych vzal možná něco, jeden z těchhle z těch. To bychom klidně asi jako mohli. Proč mají každý úplně jinou váhu. Jo, oni jsou, jo, je dobrý, oni jsou totiž jinak to, tak prostě vezmeme. Můžeme vzít tenhle. Jo, a oni mají, koukám, že se za ně dá ještě připojit něco, kdybychom chtěli. Tohle bychom asi mohli vzít. To se zvládne. Jo, my to můžeme i takhle přepínat, počkej, oni jsou tam ještě různý šířky. Ale počkej, i ta 3-metrová údajně zvládne 25 koní, no tak já to zkusím zvládat. Jestli se to reálně zvládne, tak jako super, nejsem si tím teda úplně jistý, ale údajně jo. A já vezmu 4. Víte co, já vezmu klidně 5, 6, 7, 8, tak dobrý, stačí. Protože ono, tohle to jsou fakt dobrý, který budou jako použitelný skoro ke všem traktorům, takže tam pak můžem na to naběhnout ve velkým a já jdu hlavně dál nakládat teď už. We'll be right back.
Tak, poslední balík zase. Tak. OK. Jo, počkej, ne poslední balík, tam ještě dáme doprostřed, ne? Jo, já to tam daru, taky dáme ještě dva. To se vleze. Jo, by to doufám, že jsi s Luxy na tu kultivaci vzal ten krásný traktor, co jsem ti tam připravil. A dám, že ne, ty jsi vzal tu 12045, že jo, myslím. Že tam bylo to 25káčko s těma jeleníma parožíma. To bych chtělo. Ten traktor na 18 je volný. Já předpokládám. Jestli si tam nikdo nesedí, tak asi jako jo. Jo, jestli myslíš tu 25káčko, tak hádám, že možná jo. Proč je to takhle rozhozený, ty balíky, co se stalo? Co se stalo? Svázat. Tak. To se to trošku rozhodilo teda tady. Jí stále nejmenované bombony od pana Schlera. Hele, někde tady mám, ale už jsem dlouho neměl teďka. Koukni na mapu na to pole, jak je to skultivovaný. WTF, co to? Proč je něco z toho braný jako záhon? Počkej, co záhon? Odbastrniště, kultivováno. OK. Je to nějak záhadně nakombinovaný, dobře. Tady zkusím, tyhle, tady je bohužel trošku tak jako nešikovně daný ten balík, ale to by bylo nejlepší narovnat, ale nevím, jestli se to podaří, no. Počkat. Ne. Hele, bacha, u toho při... Počkej, já to musím prvně položit, to jinak asi moc neprojde. Ne. No, dejme tomu. Nejlepší počkat, až to vyložím normálně, ono by to tam jako drželo. A úplně nejlepší bude odvázat ty balíky. Když ono to spadne, když to, no tak nic, ne, dobrý, necháme to takhle, já bych, můžeš s tím už jet, já bych to radši nechal takhle. Jak vyřešila ještě zasekávání hry, když je víc strojů u sebe? Myslím, že už jsem na to reagoval, jestli jsi to psal ty. A nemít víc strojů u sebe, já vím, že to je takový, jakoby, řešení ve stylu, jako, jak se vyléčit, prostě nebuď nemocnej, nebo když nemáš barák, tak si ho prostě kup, ale jakoby, ono to prostě jako moc jinak vyřešit nejde, snížit nastavení leda, no. Ale ono prostě ten farming to má optimalizovaný občas trošku záhadně, no. Nebo člověk musí prostě mít trpělivost s tím, že to bude hol trošku jako méně plynulý. A zvyknout si na to, že to je méně plynulý, což my jsme tak víceméně několikrát dělali. A nebo prostě se snažit omezit techniku, no. Což ne vždycky jako obzvlášť multiplayeru úplně moc dobře jde, no. Vždycky záleží. Kam to odvést vlastně? Já myslím, že to můžete odvážet normálně k nám, že to z tohohle pole prostě necháváme normálně do týhle, ale myslím, že se to tam zatím všichni odváželi. Tam je to skladiště na balíky, tohleto. Já jsem se ani nedíval, kolik tam to je, tyjo, se musím podívat. Jo, oni jsou tady dvoje úložiště, aha, sorry, já jsem myslel, že tam je jenom jedno, tak počka, tak to... No, to můžeme jako, jo, tak asi sem to primárně můžete vozit, no. Tady to je docela hodně, no. 71 balíku tam máme. Takže jako, to je docela slušný, no. To je docela slušný. A jestli ještě něco jste vozili i tadyhle? Ne, všechny tam, tak to můžete klidně vozit zatím do tady toho, co je hnedka u té dílny, no. Jste nejlepší. Se pak vrhneme taky na tu kultivaci, ale ještě... pár kousků naložíme. Pak vlastně budeme kultivovat i tady, no. Potom tam je v lese seník na prodej. Jo, seník prodej, jakože to můžeme prodat do toho seníku. OK, tak uvidíme, no. Ale jo, ono se to bude hodit asi pro zvířata, aspoň budeme mít zásobu. Dobré. Kolik tady ještě, jo, těch balíků už je fakt pár tady, no. Zbývajících. Koukně do in-game chatu. Nebo odvez to už na farmu, já bych ty balíky už dozbíral, už jich jenom pár. Tak jako samozřejmě taky možnost, no. Tak já vezmu ještě nějaký to, nějaký kousek. Zase ono to bude rychleji hotový, když to tady budeme ještě sbírat. Počkej, co tady máme za vykládací bod tady? To máme na uskládání mrvy tady. Jo, to je nové kopa hnoje tady, to je dobrý. Hnedka jako u pole, to se hodí, to je docela šikovný. Takhle máme otevřený jako. Kolik hektarů mají pole? Tyjo, já nevím, jestli tady zjistíme. To asi nezjistíme, to bychom zjistili jenom v Precisionu podle mě, že jo. Nebo bychom na to museli nějaký ještě separátní mod, ale jinak to ukaz je psaný akorát v Precisionu, mám pocit, takže to asi nezjistíme tady, jo. Takže kdo ví, vystup, nástup, ať tu nelítáš u pole. Čo, určitě je v pohodě. Zase takový to, jak si tu víckrát, jo. To je takový pochybný, já nevím, tuhle chybu, doufám, že ta chyba už ve Farming Simulator 25 pak nebude, no. Protože ono už od minimálně 19 farmingu je tam chyba, že občas tam je nějaký hráč vidět prostě dvakrát. Z nějakýho dodávního důvodu. Tak jo, oni jsou pak balíky ještě tam na té straně. Tak a můžete nějaký balík naložit i tady na nějaký z těch traktorů, na nějaký z těch vleků, jestli tam nějaký teda... Výborně by se to stejně odváželo potom na farmu, takže ono to asi ne, se klidně může aspoň taky využít a zaskládat a tak. Proč ne? Proč ne? Tak já hodím nějaký balík i tady. Některé velikosti ze zakázek. To je pravda. 1278 je 20. Tohle je 1278. Takže já bych si typl, že ta desítka bude tak podobně, když se to tak jako sečte, odečte. To bude nějakých třeba 12-13 hektarů ta desítka.
ta 12 třeba, nevím, 10, 9, těžko říct. Do kufru, no dobře, tak zkusíme dát do kufru teda. Chudák Wartburg. To se obávám, že bude malinko problém. Dá se tam vůbec lanem to přivázat? Jo, dá se to, počkej, tak to možná projde. Hlavně to tím lanem, počkej! Já jsem to tam ani nepoložil, ty vole! Tak to je úplně vodičem, to tam levituje. Bych to tam nové mohl položit, ať se hezky zatíží ta náprava. Do toho Wartburgu bych radši balíky nedával. Tyba, ty se máme shodil tady celý. Ne! Super, to jsem, za co jsem mohl já teďka. Tak já si to opravím. Ne, ty vole! Jsem to celý tady zbortil teďka. Já to narovnám, ono je to někdy opravdu problém to tam napozicovat. S těma zásekama, a hlavně ono... Je to tady takový na hraně, protože ono to ZTS-ko pak už nemůže jako vejš to zvednout tady. Takže já to musím tak jako lehce zalomit do toho. A dobrý. Že někdy je to trošku problém, ale dobrý. To opravíme. Doufám, že to tentokrát nezhodím. Dobrý. OK, je to v pohodě. Tak snad. Vůbec nic se nestalo Martinovi. OK, nevím, ale všechno je v pohodě určitě. Všechno je určitě v pořádku, 100%. Všechno určitě, úplně v klíčku. Tak. Tak jsem udělal oranžový, je na to mod, normálně na modabu, co je. Ale já si nespomenu název, ale to je co jakože, no je to od autora, když si najdete extended display, nebo jak se jmenuje ten mod, co nám přidává ten ukazatel roku na modabu, tak od stejného autora je i mod na to změnu, tu změnu barvy. To s tím aspoň hezky funguje dokupy. Což je taky fajn. Proč jste začali dělat tohle, pole teďka? Vy jste si řekli, že na tu 20 kašlete, že jdete sem radši? Jakože, musí se udělat oboje, tak je to jedno, jenom zvažu. Já ten balík dám sem, teď už se to dá tam vlastně jako... Už se to nemusí tak efektivně nakládat tady teoreticky. Hodně teoreticky. Doufám, že nezjistím, že někde ještě x balíků dalších, ale dobrý. Tak balíky by měly být úspěšně naložený všechny. Zázrak. Tak, já převezu ten nakladač na farmu. A pak se vrhnu na tu kultivaci, taky. Máte tam kyrovce? Máme tam ten mod na ní, ale ještě jsme ho tady nekupovali. Já jsem chtěl kyrovce nechat jako případně na později, jestli vlastně ho tady vůbec budeme potřebovat, ale možná nějaký vezmeme. Ono totiž, on je jako hodně výkonnější než jiný traktory, tak jsem tady nechtěl najednou mít takový nějaký jako hodně výkonný kousek. Co to? Co to bylo? Co to bylo, jako infarkt najednou? Se v klídečku jede tady nakladačem, najednou tam do něj naletí ta trá s balíkama. Dobře. Co ten pozemek s trávou? No jako louku bychom taky mohli sekat, to bych taky zabral. Pak bychom tím měli docela dobrou přípravu na zvířata a mohli bychom koupit pak zvířata, no. Jako asi nestíhne koupit teď, ale mohli bychom si připravit trávu, to by se docela jako hodilo. I scénáře by se dali dělat, protože máme tady list na balíky pohodovej a máme tam i ovíječku. Takže i scénáře bychom mohli udělat. Počkej, já to vezmu hlavní bránou, proč jdu tudy. Já jsem se chtěl podívat sem, že jo, tak určitě. Nebo do jámy bychom samozřejmě taky mohli, no. To by taky šlo. Jako dále by se pak dělat kukuřičná, protože ono jako... Nevím, jestli nám tam teda někde roste kukuřice, ale tak minimálně pak třeba nějaký další rok. Protože tam na tu techniku taky máme. Roste tam někdy kukuřice? To by bylo dobrý, ale obávám se, že ne. A roste šestka. To jako ještě nebude zralý, ale tak pak bychom to třeba mohli zvládnout, ale tak uvidíme. To by se jako nesilo teď, jo, ale pak jako budou, co by se to mohlo hodit. To je super vidět tady tu techniku takhle. Zaparkovanou, jako tady mají úplně skvěle udělaný ty budovy na to, no. A já měl strach, že to nebude mít kam parkovat. Teda ono to za chvilku možná zaplníme s takovou, ale jako... Oni tam jsou ještě další haly na ty vozidla. Mně to teď úplně připomnělo to, Workers and Resources, jak jsme tam vždycky... jak jsme tam nakoupili spoustu techniky a dělali na těch farmách. A my jsme ještě haly na vozidla i tady, ne? Podle mě. No, tady už tolik ne, ale jako nějaký haly tady jsou, něco, co by se dalo někam parknout, to by se jako vymyslelo, když tak. Pro dnešní díl Farming Simulatoru 22 plechové kavalérie 2 to bude již ale všechno. Pokud se vám dnešní díl líbil a chcete co nejdříve další díly, tak určitě hoďte like na tohleto videjko, hoďte si tady taky určitě odběr nebo subscribe, ať vám neunikne nová tvorba na tomhletom kanále. No a dále máte v popisku videa samozřejmě různé důležité odkazy. Za prvé připomínám, že máte možnost ještě předobědnat nový Gamekeeper, prostě merch, a to nové kšiltovky a také ta kamionácká trička do
této neděle 15. září, takže se můžete mrknout, odkaz máte v popisku videa. No a dále máte v popisku videa i třeba odkaz, kde si můžete předobědat Farming Simulator 25 nadcházející. A tím, když se to předobědáte přes ten odkaz, tak tím podpoříte i další tvorbu na tomhle kanále. No a samozřejmě se můžete potom těšit i tady na kanále na další videa o Farming Simulatoru 25, takže si tady taky určitě hoďte odběr, ať vám to neunikne všechno. Dále v popisku videa máte odkazy třeba i na naše sociální sítě, jako je Twitch, kde živě streamu, nebo tam máte i odkaz třeba na Discord, kam se můžete přidat a tak dále a tak dále. Podpořit další tvorbu samozřejmě můžete také pomocí YouTube členství, které máte také pod tímto videem v popisku. No a já děkuji všem YouTube členům za podporu tvorby a samozřejmě vám všem za sledování tohoto videa. Mějte se, loučím se a čau.